zase střídal je zvedat hlavu. Jo? Nejde to funda. Kontrolu míč. Střídal je poslední hlavu věcí. A podívám se na trenéry. Trenéři mi může i vám tam ukazovat, jo? Čísla na ruce. Budete hlásit na hlas. Pojďte. Dámy a podívejte se před sebe. A tím ještě je palo. Hodně. Skvěle, volně ten nohy. No. Špička proti mně, obejmi nohu, hop, a uvolněte. Pojď ještě jedno, hop, přitáhni, a povol. A naposledy, hoď. Mi. A povolte. Dík, mamko. Tak, můžeme, hop, první. A uvolně vždycky, uvolně, vyklepni si to. A pojď, hop, přitáhni, a povol. Přitáhni, a povol. Uvolněte, vyskoče horu. Jdeme dolů ruce, hlavně na zem, proplí kolena a přeručkuj jenom k jedné noze. A ručkej u druhý, hop. A přeručkuj, hop. Na druhou stranu. Naposledy, pojď. A naposledy druhá strana. Neklepejte nohy, povol. Tak, připravíme se na druhý cvičení. Teď už půjdete kluci. Učuj balon. Tak. Rozsáhněte to, pracujte na celou tu šířku do vašeho pole. Pojď! Zase mysli na oči, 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 oči. A podívej se, najevo, podívej se. Přídavy, jo, juky před sebe. Pojďte skipping tady. Vysoký kolena jdeme. Oči, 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 hada. Děkuji Ivánku. Oči, oči. A jdeme. Paži pracují, nezakláníte se. Tak, přímý postavení při tom skippingu. Pojď. Hlavu nahoru, pane. Oči, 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 dívejte. Hop, nezapomeňte, jestli kontrolovat to před sebou. Hodně do strany, hodně máme. Oči, oči, oči. Reňa, dívejte. Maty, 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 Martine. Každou. A uvolň, uvolň to zase.
Tak. Pojďte, zapřete se od laně, odskočte si dozadu, propněte nohy, paty jsou na zemi, jo? Dopněte kolena a paty na zem. A uvolni, prošlápni. A doplač, znova, hop. A uvolni. A hop, doplač. A povol. A naposledy, pojď. A povolte si. Tak, výborně, jdeme třetí cvičení, balo. Tak, navádíš ho na zlačí štěhrátky do celu. No, stáhneš a druhá nohu si ho vyhazuje do prostoru, no. Na zlačí stáhneš a druhá nohu si ho vyhazuje do prostoru. Tak, tady pojďte celou stranu. Vytáhněte ruce a střídáte strany, jo. Jedou pravým bokem, jedou levým. Pojď! Ať je to spolce, naplno naznač, nejenom, že to děláme. Představ si živýho hráče před sebou a musíš se tě lepnout, že ho trefíš. Hop, stáhníme, stáhníme. Skvěle, zkusíme zakopnutí, kluci, budeme jak do stojky. A hezky neboj se a zakopni tu nožičku, jo? A jdem druhou. Hop! A zakopne se. Pojď. Přesně, postupně vás to bude dostávat tak do stojna rukou, jo? Výborně, pojďte ty. Tak, stačí. Budeme poslední, připravte se s balonkama, šup. Balon,